Tak, tady mám chlebovou formu, jsem si vystlala papírem, misku a bebe sušenky. Tak si ty bebečka vyklopím do té misky, doufám. Já vás nebudu zdržovat mým rozbalováním, prostě ty bebečka si dám tady na tu misku. Tedy spousta jich je tam polámaných, snad najdu dostatečné množství těch, co jsou v celku a začnu je skládat tady do té. Tak anebo tak. Zkusím to nejdřív tak. Do té formy pěkně na dno. No, tak možná to bude lepší takhle. No, je to jedno. No, je to jedno. Tak, jak by to mělo? Zkusíme, jestli se mi to povede. Takhle na půlky. Tak. Sušenky máme na dně vyskládané. A teď si podle návodu připravím želatinový stužovač. Píšou tam nejprve vysypat obsah sáčku na misku. Tak. Tady si dám jak píšou deci vody. Ten návod celý je tady napsaný pro šlehačku, ale já šlehačku nebudu používat, já použiju, to už mám vyzkoušený, bílý jogurt a tyhle ty kelímky, malý kelímky, použiju dva, kde je gramáž nějaká. 150 gramů. 150 gramů je ten kelímek a já použiju dva. Dělala jsem to taky z jedné kostky tvarohu, to taky šlo. Dělala jsem to ze zakysanky, to taky šlo. Tak. Postup je ten, že do toho prášku vyleju tu decinku vody a ten prášek s tou vodou musím intenzivně metličkou míchat, aby se ten prášek v té vodě pěkně rozpustil. A zároveň to musím tou metličkou, to, co mi nalítalo okolo, stahovat dolů, aby to bylo pěkně všechno v té vodě. Tak a metličkou pěkně, tak dlouho, až se ten prášek pořádně rozpustí a začne nám to houstnout. Jakmile to začne houstnout, tak postupně budu přidávat nejprve jeden jogurt,
němu si přidám malinový syrup, ale můžete použít už ochucený jogurt, nemusíte jako já ten čistě bílý. A zase šleháme metličkou pěkně, spolu to prošleháme, hezky do hladka. Tak, a teď přidám ten druhý jogurt. A taky mu přidám trochu šťávy. A zase pěkně spolu dohromady vyšlehat. Záleží na tom, jaký máte ten jogurt. Někdy to vyjde řidší, někdy hustší. Ale to už není na závadu. Tak. Máme vyšleháno. Ty sušenky, kdo chce, může si je v něčem namočit. V mléce nebo v čemkoliv prostě. A nebo poslepovat marmeládu a pak namočit a vyskládat. Já že hlavně ukazuju tu želatinu, tak jsem tam ty sušenky prostě narovnala a hotovo. A to, co jsem teďko vymíchala, naleju na ty sušenky. Já to mám z toho jogurtu nebo z té zakysanky radši. Já jsem tu šlehačku ani neskoušela. Já mám ráda takovou tu navinulou chuť tvarohu zakysanky nebo jogurtu. Tak teď to takhle tady rozprostřu. Pokud možno, aby že do hladka. No. Tak nějak jakž takž by to bylo. Takže to máme v té formě na těch sušenkách. A jdeme s tím do lednice zatuhnout. A mezi tím, než to zatuhne, si připravíme tu ovocnou želatinu. Použiju stejný hrnek, co jsem použila včera na ten dortík na vaření té želatiny. Tady mám odměrku, abych si odměřila přesně půl litru tekutiny, protože ta želatina je na půl litru. Většinou to tak bývá, ale já tady mám tuhle želatinu. Až budete v obchodě, tak tam uvidíte strašnou spoustu druhů želatiny. Je jich opravdu hodně. Nejlepší je ta čistá želatina. Z té se dá dělat i na sladko, i na slano. Tahle ta želatina například je údajně pro vajíčkovou tlačenku. Ale to je proto, že tady vzadu je návod na tu vajíčkovou tlačenku, jinak ta želatina, to je čistá želatina, která se dá použít i na sladko, i na slano něco jiného, třeba tu salámovou tlačenku nebo aspik. A já to dneska použiju na tu sladkou ovocnou želatinu. Ale jak říkám, je jich opravdu velký množství těch sáčků a vy si musíte prostě přečíst a dívat se, co si vyberete a taky podle toho, co budete chtít dělat, jestli sladko nebo slano. Tak.
Otevřu si sáček. A připravím si ho. A tady si připravím tu tekutinu, ve které to budu dělat. Těch půl litru chci zhruba tak jednu třetinu šťávy a zbytek do toho půl litru, čili dvě třetiny vody. Takže já si dám necelý dvě decky té šťávy. Možná dvě decky. No vlastně koukám, že tam prostě vyklopím ten zbytek té šťávy celý. No jo, přesně dvě decky tam byly. Tak. A teď to doplním vodou na ten půl litr. Tak. Zase mám připravenou metličku, tak to s tou metličkou zamíchám a naleju do připraveného hrnce. A do té tekutiny teď hned přidám ten prášek, tu želatinu. Metličkou rozmíchám. Oni se tam udělají pucíky, ty musíme tou metličkou rozbít. Tak. A teď to necháme 15 minut stát, aby ta želatina nabobtnala. 15 minut si toho nebudeme všímat. Po 15 minutách nám želatina krásně nabobtnala, tak s tím metličkou pěkně vyšleháme a dáme na plotínku. Já teda směle na nejvyšší stupeň a budeme zahřívat tak dlouho, až to bude horký. Nesmí se to vařit, ale musí to být horký, aby se nám ta želatina pěkně celá rozpustila. Takže zahříváme, zahříváme a až to bude rozpuštěný všechno, hladionka jakože šťávička, tak odstavíme plotínky. Jak říkám, můžete to zkusit malíčkem a když je to horký, že tam ten malíček nestrčíte, tak pryč s tím, z plotny pryč, nevařit. Vařením byste si tu želatinu zničili. Želatinu mám nahřátou a rozpuštěnou. Odstavila jsem ji z plotinky a teď ji musím nechat schladnout. Ale ne schladnout úplně, musím se na to chodit průběžně koukat, ono to někdy trvá díl, někdy míň. A když už zjišťujete, že už to začíná tuhnout, tak to je ta správná chvíle, kdy to dáte na ten dort nebo na něco, kam to chcete dát. Tak, vyndala jsem z lednice zatuhlou tu jogurtovou želatinu na těch sušenkách a tady mám tu ovocnou želatinu, už jako má tendenci tuhnout, tak ji na to směle teď pustím. No, ale nejdřív si na to vemu sběračku, jestli se mi to povede. Tady to všude drží ta
Jogurtovka, nikam nám to nemá kam protéct. Tak to můžeme pěkně. Všechno takhle. Tak. A to je poslední fáze naší želatiny. Jdeme do lednice zatuhnout. Tak, vyndala jsem z lednice. Náš želatinový zákusek už je dostatečně zatuhlý. Tak, za ten papír. A teď vyndám z té formy. Tak, to by bylo. A teď sundat ten papír z toho. To jsem měla oběct nožem v té formě. Ale nevadí. Moje maminka vždycky říkala, ať jsem blbá jak chci. Hlavně, že si vím rady. Tak, to je jedna strana. To je druhá strana. No, ještě tady. Tak. Zároveň ji ochutnáme. Naši želatinku. A řeknu vám, Je dobrá. No. Tak. A teď už jenom ukrojit a dát na talířek. Ten kousek. Druhý kousek. Já vám to takhle natočím. Nech to tam nejlíp naaranžovat. Tak, teď vás budu muset vzít ze stojanu. A tady máme náš želatinový zákusek. Vidět na řezu. A tady máme řezy na talířku. Takhle vám to povotočím, abyste to viděli ze všech stran. Tak. A tak.
a dobrou chuť.